Volejbal u nás v Česku není mainstreamový sport a to se mi na něm vždycky líbilo. Hadrava si hraje s obranou. Výborně Hadrava, skvěle. Jan Hadrava má samozřejmě velkou chuť do zápasu. Volejbal je sport, kde nic není zaručený. I ta nejmenší chyba může ovlivnit tvoji kariéru i život. A znovu Jan Hadrava, to je ruka. Krásná práce Jana Hadravy. Český univerzál se stává po strachu českých hráčů. K úspěchu dovednost a talent nestačí. Nejdůležitější je vůle vyhrávat. A Hadrava nekompromisně. Skvělé Jan Hadrava. Znovu Musíš vystoupit z řady a přesvědčit sebe i ostatní, že seš lepší než ten druhej. Výborně, Honza Hadrava, pěkně pozice, bez odstoupení z místa. A postaral se o to, kdo jiný než Jan Hadrava.